Dobrý den. Na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma malých stydkých pysků. Jedná se o párové kožní řasy, které mají na svém vnějším povrchu vícevrstevný dlaždicový rohovějící epitel a na svém vnitřním povrchu mají vícevrstevný dlaždicový nerohovějící epitel. Na té vnější straně tak ten epitel rohový jenom trochu. Když si ho namalujeme, máme zde bazální membránu, bazální buňky, malé kubické, které se postupně zvětšují, oplošťují a občas zde vidíme tady nějaké to rohovění. Ačkoliv se jedná o epidermis, nenacházíme zde žádné chlupové folikuly. Je zcela bez chlupů. Takže. V těch posledních vrstvách, kde jsou vidět jádra, tak ty jsou plochá. Takže to je ta vnější strana. Když se podíváme na tu vnitřní stranu, tam nacházíme také vícevrstevný dlaždicový epitel, tentokrát ale bez rohovin. Takže zase ty buňky se postupně zvětšují a oplošťují. Podkladem těchto malých stydkých pysků je řídké kolagenní vazivo, takže nacházíme ho přímo pod tím epitelem, ale i uprostřed. V tomto vazivu můžeme najít hladké svalové buňky, vytvářející malé snopečky. Tak, maluji ještě jádra. Nacházíme zde také cévní pleteně, které při pohlavním vzrušení zduří, maluje erytrocity uvnitř, takže to připomíná potom topoření penisu, že se zvětší ty malé stydké pysky tím, jak je tam ty cévy jsou rozšířené. Tak nacházíme zde tedy i nervy. Tukové buňky zde plně přítomné nejsou. Říkala jsem, že tady nemáme chlupy, ale máme tady volné mazové žlázy, které potom sekret ústí na povrch toho epitelu. Takže maluji takovýto váček. Při okraji nacházíme malé buňky, které se zase postupně zvětšují, plní se tím mazem. Postupují do středu toho váčku a potom celé prasknou a ten sekret se uvolní tedy a jde vývodem na povrch epitelu. No, je to holokrýní typ sekrece. Tak ještě trošku namaluji toho tuku uvnitř. Jsou to takové vakuolky, krásně je to vidět v mikroskopu při pro ostřování mikrošroube. Tak, no, tady už je uvolněný takhle ten mas. Takže to by bylo všechno. Schéma si popíšeme. Máme tady zde ten vnější povrch. A ten je kryt vícevrstevným. Dlaždicovým epitelem. S mírným rohověním. Na té vnitřní straně nacházíme tedy vícevrstevný dlaždicový nerohovějící.
Pod epiteli máme řídké kolagenní vazivo. V něm jsou četné cévní pleteně. Nervy. Volné mazové žlázy. Produkující jaký bělavý sekret smegma vulvé a hladké svalové buňky. Tak to by bylo ke schématu vše. Děkuji za pozornost.